ženy a škrcení prsu. Dobré? No, mám. Dám si tuto 5 minutovku. Ráda škrcení. Já jsem to Ale pak 5 chtěla minutovku, poslat, potom mám. pozrieme chlebové video, nevím, že to bude, potom pozrieme Only Up, dáme G-drop a půjdeme hrať. Jsem to vydal. Preč, proč ho dopisuješ, tak lebo nechceš? Já většinou odepisuju. Já odepisuju. Já odepisuju. Já bych ráda řekla, že odepisuju, ale chtěla bych říct, že protože nemám čas, ale většinou je to proto, že se mi prostě jako nechce. No, ne, odepisuju, to je pravda. Tak no, proč to odepisuju? A buď se mi nechce, nebo nemám čas, ale čo protože si nechce. Tak ona, keď prostě, keď se jí někdo páčí, tak odpíše. Když se jí někdo nepáčí a nemá to záujem, tak na čo bude písať, chápeš? Člověkom, však to tak má asi každý, nie? Čo to je za shit? Sa mi nechce. Ježišmarja, to je... Buď nechce. Prostě nechce dál vést konverzace. Že většinou nechci. Aha. A nebo nechci odepsat hned. Neodepisu, protože mě to nebaví prostě. Není to myšlený zle, jenom je to, že prostě nejsem na mobilu a nevšímám si ale toho. Prosím, protože je třeba někdy moc otravný. Jde mám ráda, když mi kluk napíše, ahoj, jak se máš, co děláš. No. Co neodepíšu. Má nějaký naráž. Chápete to? Čo vám tu vysvětlujem do p***a 9 rokov? Však nemůže napísat ahoj, a jako se máš? Však k***o, je to tam 700 lidí denně napíše. Však buď kreativní, vymyslí něco. Čávec boys, sponzorom dnešného videa je GGDrop. S využitím kódu MATEJ získate 11% k každému vkladu a ak za mesiac depozitnete minimálne 20 eur, ste automaticky zaradení do súťaže o skiny v hodnote 10 000 eur. Viac informácií o súťaži nájdete na našom Discorde. V popise videa je kód na koleso šťastia, ktorý vám môže dať na GGDrope skin, alebo caseku zadarmo, alebo bonus k depozitu, alebo rôzne iné veci. Takže good luck a užívajte video. Zaujme. Ben. Však ale hen také, čo môžeš iné napísať, čo tam bolo? Neviem, však musíte byť proste... Z toho by si akože reálne vedel rozvíjať konverzáciu? Neviem, ktorú kučku, že je tu 15 ich to bolo. To ja čo povedal, že ahoj, čau, ako sa máš. Nie, ty si tu neposielaj. To tam nezapôsobíš tiež. Nebo sa mi nelíbí. Väčšinou to kvôli tomu, že už ako sa s týma lidma nechci vidieť, ale neviem, jaký mám napísať. Že už sa s nima nechci vidieť, tak do ťukol 2 eurá. Takže sa ti nechce odpísať mi na ik hej, ty ohovnený deduľo. Nie. DD. Chce, aj odpíšem. Však ale vieš, teraz streamujem bratu. Ale večer, keď budem s obcom, tak to prezvoním, Instagramček. Neodepisuju, protože třeba dělám něco jiného, když dělám jako občas. Na WhatsApp mám 82 správ a píšem si tam s troma ľuďmi, to je úlet. Mám něco do školy, tak třeba fotnu telefon na straně. A někdy to je tak blbá otázka, že ani nechci odepisovat. A nebo toho mám hodně. A nebo já mám takový vždycky odepisovací jako chvilky. A pak zase jde na půl nic. Tak někdy třeba, nevím, se to přečtu, řeknu, že odepíšu, pak nevím, někdo mi napíše jiný a na to jednou už třeba zapomenu. No. Většinou si to zobrazím, pak zapomenu odpovědět. A pak po těch dvou než otazník a já je. Ježíš, pět. Neviděl jsem otázku, čítal jsem chat. Čo tam bylo? Čo pět? Maťo, na takéto videa mám nervy, pre takéto baby mám pomenovanie. Volám ich, že piče, málo penazí mám na takéto... Poďme kúkať. Ježiš, pět. Pět? Tak čtyři. Asi pět. Tak šest. Já jsem spíš jako radši dominantní já. Ty šest. A půl. Zažili jste někdy takovou dominantnou ženu? Já nikdy. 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 Neviem si to predstaviť, koľko žen mal, podľa mňa chlap má byť dominantný, nie? Však to p***e. A znam, že tam nebude len žena, ty koľko tam ruky za chrbát ti bude dávať a čo, ja viem čo. Amanda Nunes, myslíš, že kto bude dominantný? Kde? Amanda Nunes? Ty koľko. Tak Amanda Nunes si isto dá ten cicinu umelohmotnú a ide trtkať ona. To isto. Ukáž tak, že ona je lesba, ale vieš si predstaviť, že bol nejaký chlap. Ona je fakt lesba? Som nevedel, že ona je lesba. Tak sedm. Třeba sedm? Sedm. Osm. Devět. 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 Deset. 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 Jedenáct. Ale jakože s mírou, nic, jako zažila jsem, že mě ten kluk škrtil, tak jsem se bála, že už se neproberu. To bylo fakt strašný. No mám. A mě se to stalo, chalani, jakože já jsem myslel, že do... No. To je p***, jak to si v takovém amoku, ty kluk, to nevíš velakrát. To je halus. Som si myslel, že držím činku, ty kod, vieš, a nie krk. No, klik. Dá škrcení. To, hodne, je to super. 10. 11. Chcem si kľúku dvať, aby si ho začala všímať.
musí přijít na Porsche. Nie, má co? Počkej, kučko, poukáme, vítejko. Bejt vtipnej. Musí být asi zábavnej. Asi bejt vtipnej. Musí být vtipnej. To je jako docela velký plus. Hlavně vtipnej. Bejt výstřední a nesmí být tichý. Jako dělat nějaký sport, třeba fotbal, nebo hokej, nebo prostě ve fitku, tak prostě když člověk sportovec, tak se jakoby víc všímám. A sportovně nadanej. Tak taky jako projevit zájem, viď? Musí projevit zájem. A už jsi normálně rád, tak mám oslovit, že, abych se všimla. Čím se mi to líbá? Ahoj. Já si všimnu jako celkově, co z toho člověka vyzařuje, takže to asi není o tom, co přesně jako by měla dělat za činnost, jenom jaký vibes má. Dávat mi pozornost. Tak bejt určitě pozorný. Spíš jako jít na to prostě takovým tím stylem jako hele, buď tady a tady a prostě se sejdem. Ne takovým tím způsobem, kdy máš čas, kdy se uvidíme. Něčím mě zaujímalo vystoupit něčím z řady. Přišel jednou za mnou kluk na zastávce na Andělu a prostě přišel a úplně na féra. Ahoj, líbí se mi, tak jsem se prostě přišel seznámit. Jakože nějak to nedopadlo, mně se nelíbilo, ale jako fakt hodně jsem ocenila to gesto, že jsou ještě v této době kluci. Je to, že jsou ještě v dnešní době chalani, kteří se přijdou normálně oslovit. Tisíckrát lepše zapůsobíš na ženu, keď ju oslovíš, koko dneš, keď napíšeš na Instagram ahoj. Vieš, tisíckrát. Hneď sama vám to tu vysvětlila žena. Klik. Který mají fakt jako koule na to prostě přijít za holku a říct si to takhle. Však to vymiera, ty kokos. To normálně taky to chalani vymierají, lebo chalani mají viac estrogenu než testiáku. Chalan si radšej namaluje prsty do piče, nechty, jak by mali zosloviť nějakou ženu. Znamená něco, když máš sladené spodní prádlo? Á, to jsem zvedavý. Kevin, pre teba to něco znamená, keď máš sladené spodní prádlo, keď máš podprsenku modrú a one, tangače modré? A myslel jsem si, klik. Znamená něco, když máš sladěné spodní prádlo? Ano, bude sex. Jo, určitě, vždycky se to sladí, když čekám, že něco bude. Nebo chci, aby byl, takže... Jako do školy se nevezmu, že jo, prostě krajkovaný černý tanga a černou krajkovanou podprsenku. Takže na párty tak většinou chceš sladit, že jo, prádlo, nevíš jako co přijde, že jo, tak. Takže tak, to pěkné. Nechceš mi penáký. Jaký má zuby? Že? Pěkné. Hodky s motýlkama. Jo. No tak jasně, že znamená. Že by něco asi mohlo fejt. Jo, jako mohlo by to znamenat, že jsem se chtěla snažit na poprvý třeba. Tě dostanu. Ale můžeš s tím počítat, i když to sladěný prádlo nemáš. Znamená něco, když máš sladěné spodní prádlo? Ne. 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 Prostě podle nálady. Ne. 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 Pro mě ne. Jo. Je to hezký. Znamená. Že byť pozorný je pěkná p***na. Si k něj pozorný a tak k***a ťa jebne do friendzóny. Takže tento príbeh je lož. Ček, to je o sympatiách, bratu, vieš? To je o sympatiách. Ono, ja si myslím, že je to tak, že ty môžeš byť aj hociaký, neviem, škardý alebo tak. A môžeš byť hociako pozorný, neproste sa aj nepáčiš a seru, spošlete r***če. Môžeš tak nehociako dobre správať a tak ťa požiť a nezapôsobíš, ale keď si je sympatický, tak môžeš byť aj totálny kokot a môžeš povedať, že aj ty k***a ona aj tak povie, že nepôjdeme do kina. Je to asi tak. Super. Na to jenom, že jsem si chtěla sladit spodní prádlo, aby to vypadalo hezky, jakože není to nějaký znamení třeba pro ty kluky. Jakože by to znamenalo, jako že to chci, jo? Ne, to ne, prostě. Já se to třeba ladím, protože se mi to prostě líbí a pak se chci jako zvyknout z toho oblečení, a pak si řeknu, jest, je vlastně pěkné, jakoby. Takže to není asi... Ale už je žena se mi povedat, že je pěkná. To já jsem v životě, co? Já můžem povedat, že mě tak narastlo brucho, alebo se kůty zvětšily. Klik. Takže jo, ty chci sex.